Jako každý rok se těším na Krumlovský hudební festival. Program bude bez pochyby zajímavý jako každý rok. Věřím, že si to všichni návštěvníci užijí přes ta omezení, kterým v letošním roce musíme čelit. No a hlavně doufám, že do budoucna to bude lepší, protože kultura jako tyto situace, toto omezení odskákává pomalu nejvíc, ale neměli bychom zapomenout, že bez kultury se nedá dlouhodobě žít a patří k životu, takže držme si palce, aby nejenom letošní ročník, ale ten příští dopadl výborně, abychom se znovu naučili chodit za kulturou.